girl from the soil. She taking me out of this world. Wave. Nice guy with a cold shoulder. Yeah, we cool, but I don't know you. Roll a flower and I'm off the potion. Give me superpowers and I won't stop to the bank. Roll on supermassive. Big bank for the space chatter. Way up in a squad NASA. Cup of field with the dark magic. Tryna go all the way up. They keep on calling my phone. They catching none of the buzz. I got it out of the mud. Tryna go all the way up. Přátelé, jsem hrozně ráda, že vás se můžu přivítat v O2 aréně po dlouhých 2 letech. A dneska se spolu podíváme na neuvěřitelný 2 titulový zápasy, což je totálně nevídaný, ale pro O2 arénu bylo potřeba vybrat něco speciálního. Tady to máte a se mnou se na to pojďte podívat. Dámy a pánové, čeká nás první z 8 zápasů podle pravidel MMA. V modrém rohu Vladimír Vlado Lengal. Červený roh Michal Hrozivá ústřice Nepraš. Ale píso, dobrý spodek, ještě jeden. A Nepraš se vzdal, Nepraš to v tuhle chvíli vzdal. Wow! Po minutě a 30 vteřinách třetího kolo vítězí technickým KO Vlado Lengal! Je to doma! Úžasný výkon, short notice. Jak jsi to zvládnul? Jak ti bylo? Jak ti je? No, už je mi líp, ale fakt jsem si šáhl na dno a první kolo jsem se tak vyšťavil, že jsem šel do rohu a motala se mi palica, takže jsem fakt dal srdíčko do toho a zvítězil jsem, ale nebylo to pro mě snadný, jsem fakt vysílený z těch zápasů, co jsem měl, mám 3. zápas od začátku roku, jsem fakt vyšťavený a jsem rád, že to dopadlo. Ještě ve vyšší váze, vlastně moje váha je 66, takže jsem rád. TKO! Dámy a pánové, v tuhletu chvíli nám dovolte, abychom řekli něco, co cítíme, že říct musíme, protože všichni víte, jaká v tuhletu chvíli nastala situace. Nikdy jsme si nemysleli, že se společně dožijeme za našich životů války v Evropě, nikdy jsme si nemysleli, že se dožijeme takhle zbabělé reakce západního světa, ke kterému patříme. Nikdy jsme si nemysleli, že kvůli válce budeme muset rušit zápas 2 sportovcům, kteří tu válku zavrhují. Nikdy jsme si taky nemysleli, že Palo, který má ženu z Ukrajiny, bude během příprav na turnaj, na který se extrémně těší, 2 roky, řešit útěk její rodiny z města, které je v nebezpečí a je 40 kilometrů od hranic s Ruskem. Válka je zločin a ten, kdo ji má na svědomí, je prachsprostý zločinec. Věříme a skutečně se modlíme k tomu, aby tento válečný konflikt brzo skončil. V tuto chvíli umíme pomoci pouze finančně a to také uděláme a věříme, že to v rámci svých možností udělá každý z vás. Máme šanci všichni, tak jak tady sedíme, ale i u vás doma, ukázat, že jsme lepší než politici a že na rozdíl od nich dokážeme jednat rychle. Nyní se ovšem chceme tady všichni společně sklonit před statečným národem Ukrajiny, před jejich bojovníky a před všemi, kteří neutíkají a bojují. Před těmi, kteří čelí neuvěřitelnému tlaku a přesile, a jak jsme toho byli svědky v případě 13 bojovníků a 1 ženy na Zmím ostrovu, před těmi, kteří se odmítli vzdát a často jdou tak na dobrovolnou smrt. Ukrajino, jsme tady pro vás a Ukrajino, stojíme za vámi. Držíme vám palce. To nejsou hubáci, vždyť už si nalitnej, to jsou jen vojáci, přijeli v hranatých, železných maringotkách.
se slzou na víčku, hledíme na sebe, před mnou bratříčku. Bojím se o tebe, na cestách klikatých, bratříčku v polobotkách. Prší a venku se setmělo. Beránka vlku se zachtělo, bratříčku. Začal si hrát. Děkujeme moc, prosím, si tuhle emoci sebou domů a každý pomožte, jak umíte. Děkujeme moc. Ať je Ukrajina. Ty a ještě pár teda dalších, jste vlastně takový veteráni OKTAGONu, že jste s OKTAGONem vlastně od prvního turnaje, cítíš se jako veterán OKTAGONu? Necítím se jako veterán, ale už jsem nad tím přemýšlel, že teďka vlastně nastupuju s klukem, který mu je 21 a už jsem se začal připadat starý, jakože jestli se o tom začne mluvit, že já jsem ten veterán a on je tam mladá puška, tak už je to špatný. Jaký to je růst s organizací vlastně? Tak je to jako skvělý to vidět, kam se to posunulo, prostě kolik je tady dneska jako lidí a kolik lidí se jako o nás stará a celkově jako v té produkci, co zatím všechno je to úplně jiný svět, než to bylo na začátku. Had a wrestling match with Mount Everest. Leaving as prey, I could chase off the predators. You can't run with me, little boy, you're too delicate. Hold up! I'm feeling a little bit. No, tak nám začal zápas týchto urazených chlapíkov. If I'm laughing while I'm twiddling my fingers, it's only a warning that you can't just walk up to me, talking to me. Ain't no telling my reaction. This is such an experience, and it's always one I wanna max out. Tak toto bola bleskovka. Měl to být zápas, který bude v postoji, nebo si očekával, že to skončí na zemi? It used to be like it was. I thought I will fight in stand, then I will go down and just ended the fight earlier. Right now. Tell me who you are, get in the car. Right now. Reach for the stars, I want it all. Right now. Tell me who you are, get in the car. Right now. Dámy a pánové, začíná hlavní karta turnaje OKTAGON 31. Jaký tretí Dobrá, Vlasta Čepa. Tady trefil Bradu, ale pozor, tady trefil Alexandre. A znovu, levou. Vlastně se až moc jde dopředu. Tvrdé údery. Vlasto je nahulený. Vlasto je nahulený hodně. Víc než Alexandre. Tak tady seš kousíček od KO jakémkoliv úderu. Dobrý spodek, dobrá leva. Další tvrdý úder Čepa. Zase se tam pustil jako blázen. Trefuje teď. Brazilec k zemi a tohle je konec. Vlasto Čepo to zase zvládnul v tom svém stylu. To je blázen. Wow. To je neskutečný blázen tenhle kluk. El Chapo! Vlasto Čepo! Kamaráde, ty jsi blázen. No to klasika. Nič nové, to je proste to, čo tak vieme robiť a taktika a také veci nevychádzajú, technika, tak musíme sa dať na takéto potom. Taktika je na hovno a technika říkáš. Áno, tak. A toto bol môj prvý zápas, odkedy mám syna, tak táto výhra je pre ňa a pre moju ženu, ahojte. Vlasto Čepo, dámy a pánové. Byl tam nějaký kritický moment, možná jsme si ho trošku všimli jednou, že to tam štrejchlo. Rozhodilo tě to, nebo naopak? No, dostal som akože nejakú bombu a popravde hlavou som bol úplne prítomný, ale nohy ma neposlúchali. Počul som aj roh, že trošku sa vydýcha, aj dostal sa z toho. Ja som aj chcel a nohy mi trošku tancovali, ale hlavou som bol úplne v pohode. Som bol pripravený do bitky a možno keby zatlačil, že by ma začal trafať, tak by to bol ešte kritickejší moment, ale hneď som sa dostal z toho, 2 sekundy som išiel zase dopredu. Jako vždy, přesně jak říkáš. Super, a co tvoje zranění? Neozvali se v zápase? Nie, zatiaľ, chvála Bohu, som necítil nič v zápase, takže to je to dobré. Zdeno, ten
tentokrát v O2 aréně. Bude tady skoro 11 000 lidí. Jak ty to vnímáš za sebe před takovým obrovským publikem se ukázat? Tak určitě je to skvělý, ale zase na druhou stranu je to trošku i tlak. To nebudu lhát, ale já věřím, že až v ten správný moment, tak mě ty lidi poženou vpřed. V čem si myslíš, že máš navrch proti Lohoremu? Tak myslím si, že tvrdostí, myslím si, že váhou ani moc tolik ne, protože se docela dost nabral, podařilo se mu to. A čím budu mít navrch, asi i srdcem, bych řekl možná. What do you think about this fight? If you can take like the last one or the fight with Carlos, this opponent will be easier for you? A fight is never easy. It's always, a fight. But I will be I am more prepared for this fight than every other fight I've been. So hopefully it'll be much easier. Yeah, Alex, the Killer Kid, Riley, Taz, yeah. Francesco, Stejně, game over, Boríka. Alex vypadal strašně sebevědomě a má bombu v té levé. Zdeněk to cítil na té bradě. Pokus o takedown a velmi zajímavě doručen, podívej se. Taková pomalá, ale precizní záležitost. A s Lohorem, který trefuje zle. Ta přední ruka, která trápila všechny jeho soupeře, trápí Polívku a ten je podle mého názoru teď nepříjemně nahulený. A Zdeněk Polívka to zdál. Wow. Už po třetí dnes. Zase první kolo. Máty si myslím, že je celku zaujímavé interview s týmto pánom. Těším se na to. Po 3 minutách a 25 vteřinách vítězí technickým KO The Killer Kid, Alex Lohore. Bragg, make some noise! The atmosphere in here is crazy. Thank you very much everyone for coming down. You look like fucking king, you know? So tell me, how you feel right now after the fight? I feel great. Everything I worked for and prepared for worked. Yeah, I think the weight helped me a lot because my punches are more heavier. And what we can expect right now? We will see you here more? When Carlos Vemola comes back, maybe a second fight versus Carlos Vemola. Why? So you won a title, right? Yes, 100% won a title fight. I want a belt to go with the crown, you know? Byl to pro tebe moc velký zákusek? V čem si myslíš, že mohl být ten problém? Možná tím, že jsi poprvé nebyl tak podceňovaný jako vždycky? No, tak těch věcí tam je hodně, prostě měl lepší den a asi jsem se trošku nechal svázat tou důležitostí toho zápasu, protože jsem věděl, že mi stačí jenom jeden krůček k tomu, abych mohl zabojovat o ten titul. Ale rozhodně se necítím zlomenej. Prostě teď se chci co nejdřív dostat zpátky a já chci zápasit proti takovým těm zápasníkům. Vím, že na ně mám. A dneska jsem to úplně od začátku nebyl já, ale příště tak to bude úplně něco jiného. Hi, hello, welcome back. Thank you. You are here for second time and you go for title. Like how you think is this possible? Because you are 660 in a weight. Like, how is this possible in your point of view? For me, it's possible because I had a good record and I put a good show and I beat a good opponent, so why not? Yeah, it's no matter how many times here, you know. I was here, I beat the title contender, who was Carol. He was a title contender, so I beat him, so yeah. Dámy a pánové, čeká nás hlavní předzápas dnešního večera. A to titulová bitva o prozatímního šampiona lehké váhy. Za Belgii v modrém rohu dvojka váhy. Lassen Black Panther
jednička váhy za Slovensko, Ronald Rodney Paradajsa! A hned to začalo. Tohle je bleskový start. Keita se pokusil zasáhnout ještě první 10 vteřinách. Neuvěřitelná atmosféra. Tohle se prostě neděje na normálních turnajích. Ale pozor, teď je tady první chyba Ronnyho. Oh! Ale Keita znovu zasahuje. Teď je podle mě chvíle pro Keitu. Teď je Ronny v problémech. 10, teď potřebuje utéct. Znovu to chytil trošku přes ten nos, zachrání se pokusem o takedown, který možná i doručí, ale je zbytečné skoro o něj bojovat. Byť je tam nakonec přeci jenom ten takedown. Všechno ve prospěch vítěze, kterým se stává Lozen, Black Panther, Keita! You know, there is too much problem in this world right now with Ukraine. Free Ukraine, man. Free Palestine. Free Syria. Free everybody, man. We want peace. Ciao, Slovakia. Ciao, Czechia. I love you guys, man. And now, Ivan Pushika. Ivan. Give me my belt, man. Nejsem už na kamere, chcem vidět, jak vyzerám teraz. Mám moc pěkný nejsou. Jseš nádherný člověk a fantastický bojovník. Dal si nám neuvěřitelných 30 minut boje. A myslím, že ta podpora je něco jako vítězství. Ďakujem všetkým, ďakujem fanúšikom. Fakt si neuveriteľný. Bojoval som, dal som to všetko. Išiel som proste naplno, jak to išlo. Mal som pocit, že som triafal čistejšie, možno ja tak nevyzerám, ale mal som pocit, že triafám. A cítil som sa ako víťaz, bojoval som ako šampión a chcem byť šampión a nič sa na tom nemení proste. Makám, drém a dávam do toho všetko. Congratulations, man! Oh my God, it was so hard fight for you. How you feel after that? You know, I feel very great, man. Like, I've been 5 years in MMA. I never fight 5 rounds before. And now I do 5 rounds against a top contender, Ronnie, man, and I beat him in 5 rounds, man. I don't believe it. You know, I don't believe it. Patriku, ten staredown vlastně vypadalo to celkem šíleně, ty jsi tam vypadal jak šílený zvíře. Vypadáš ve své životní formě, cítíš se tak? Ano. I po psychické stránce? Ano. Mě zajímají ty trashtolky, jak to vlastně začalo, nebo kdy ti to začalo připadat osobní? Když se začaly vytahovat osobní věci z minulosti. Ty už si několikrát zmiňoval, že možná ho tam budeš šikanovat, možná to prostě ukončíš rychle. Jaká je teda nálada dneska? To uvidíme na rozcvičce, až se rozcvičím, jak se rozejbu, jak to pocítím. Oba dva plány jsou jako pořád aktuální. Je to od tebe teďko spíš už taková taktická záležitost, ten tlak, který vlastně je vyvíjený na Kincla od tebe, anebo prostě si to užíváš? Nie, tak však on sa do mňa navážal, tak som chcel, aby mi to povedal do huby, čo rozprával cez internet, ale tak to nepovedal, na to sa nezmohol, takže akože hra, nie je to hra, chcel som, aby mi to povedal na tej váhe do huby, ale tak počítal som s tým, že to nespraví, ani to nespravil, no a tak je to tak, jak to je. No a podle tvojí dnešní nálady, jak si myslíš, že to dneska bude probíhat? No, tak ťažko povedať, ako to bude prebiehať, ale určite budem víťaz toho zápasu. No a pak teda, co si myslíš, že bude následovat tady po tomhle zápase? Nebo máme tam nějaký plán? No ja nemám, ty máš? Uděláme. Tak ja ne, pôjdem si oddychnúť niekam s rodinkou a uvidíme, čo potom bude. Dámy a pánové, toto je moment, na který jsme společně všichni dlouho čekali.
zápas o titul šampiona Octagon MMA organizace ve střední váze na 5 kol po 5 minutách. A proto všichni společně jedeme! Za Česko v modrém rohu Patrik Inspektor Kincl! V červeném rohu za Slovensko prozatímní šampion organizace Octagon MMA ve střední váze Samuel Pirát Krištofič! Říkal Patrik Pirátovi, že plaval zatím jenom v rybníku. První pokus o takedown. Chce dostat pletivu, Kinsley kontroluje. Pirát zkusil explodovat. Kinsley mu pořád v zádech. Kinsley neskouší ten zápas nikam hnát. Teď nebezpečné lokty na úrovni temena. A znovu single. Která teď nutně potřebuje. Pozor! Pozor! A teraz musí dát do toho Pirát úplně všetko. Odklepáno 10. Pokus o high kick. Bojuje se do poslední vteřiny. A ještě i potom. Tak nakonec si pripísal takedown aj Pavel Toš. A novým šampionem Octagonu se stává Patrik Inspektor Kincl. Gratulujem. Ty jsi se teďkom loučil s Pirátem a říkal, potom pokecáme. Hele, Pirát se mnou přišel, že teď je konec vojny, co jsme si. Pro mě to bylo hodně osobní, to znamená, chci to s ním probrat v klidu, pokecat o věcech, co vadili mě, co jemu, hlavně o těch prasárnách tady v zápase a pak jsem s tím ready určitě. A poslední věc, co jsem chtěl říct, že víc než moje práce, samozřejmě mýho týmu, partnerů, co jsou za mnou, je tenhle titul patří mojí ženě, která to teď měla doma. Kurva, všechno na bedrech, udělala mě skvělý podmínky. Zlato, pojď sem, kde jsi? Adriano! Adrian! Zlato. Zasloužil si Patrik potlesk i u tebe za ten zápas, Piráte? Áno, bol lepší, takže si zaslúžil potlesk. Ale stále po tom zápase mi ostali 2 zdravé ruky, 2 zdravé nohy, elita v rohu a moje sny nezastavia. Budem bojovať stále za svoju rodinu, za svoju dcerku. Ďakujem. Přátelé, jsme na konci obrovské podívané v O2 aréně, na kterou jsme tak strašně dlouho čekali. Máme za sebou 2 titulové zápasy, kde oba dva dopadly v 5 kolech na body. Byla to neuvěřitelná podívaná, doufám, že jste si to s náma užili a my už se společně budeme těšit na 26. března v Šamoríně.